Kamenná hráz Pastvinské přehrady, na které stojím, se nachází v podhůří Orlických hor mezi obcemi Nekoř a Pastviny. Malebné údolí řeky Divoké Orlice zde bylo zatopeno krátce před druhou světovou válkou. Na dně nové přehrady se tehdy ocitla celá řada pastvinských usedlostí. Nepatřil mezi ně rodný dům ani Tomanové, ženy s nevšedním osudem. S malou Aničkou se život od počátku nemazlil. Už v dětství díky úrazu páteře po pádu z lavice postupně ochrnula. Zcela odkázaná na pomoc ostatních, tehdy nemohla ani chodit do školy. Prostá, negramotná a trpící žena se však se svým postižením obdivuhodně vyrovnává a co víc, samotou netrpí. Aničku navštěvují jak prostí lidé, tak i duchovní, vědci, různí badatelé, nechybějí však ani obyčejní fanatici či zvědavci. Po komunistickém převratu v roce 1948 se o Aničku zajímá i státní bezpečnost. Kontakty s ní jsou spojeny s osobním rizikem. Čím byla tato žena výjimečná, že se stala středem pozornosti tak širokého spektra lidí? Rozhodli jsme se najít odpověď na danou otázku. V Lanchperku nakládáme kamery, stativy a další techniku. Vydáváme se na cestu za získáním obrazového materiálu a informací souvisejících s tajemstvím, které provázelo život Anny Bohuslavy Tomanové. Projíždíme Orlickým podhůřím a hledáme místa spjatá s Aničiným životem. Prvním výrazným bodem našeho pátrání se stává obec Klášterec nad Orlicí. K této pohraniční vesnici se zbíhají všechny nitky dosavadních informací o Aničce. S jistotou víme, že jako malé dítě chodila s rodiči do zdejšího kostela. Zastavujeme tedy u kostela Nejsvětější Trojice. S mikrofonem v ruce vyhlížím nějaké starousedlíky. Je dopoledne a nikde ani živáčka. Plnými doušky nasávám vůni jara. Všechno pučí a kvete, bohužel včetně blatníků našeho auta. Je čas začít pracovat. Kameraman Radek se jde podívat do kostela, který byl bez pochyb navštěvován rodinou Tomanových. Láďa, co by pilot létající kamery, zahájil letecký průzkum kostela a okolí. Zjistila jsem, že současná podoba farního kostela Nejsvětější Trojice pochází z roku 1452, ale historie křesťanské svatyně je zřejmě mnohem starší. Pravděpodobně sahá až do roku 453 po Kristu, i když ne v této architektonické podobě. Kameraman k naší velké radosti objevuje v kapli fotografie a životopis Anny Bohuslavy Tomanové. Našli jsme první záchytné body. Před kostelem oslovují ženy, které se starají o jeho úklid a výzdobu. Ptám se na Aničku. Získáváme informaci, že rodný dům Aničky Tomanové je v obci Pastviny. Máme se ptát po rodině Luxových. Na nic nečekáme a ihned vyrážíme. Ne, hned ne. Na hřbitově za kostelem jsme vyhledali hrob Aničky. Je tak prostý, jako byla ona sama. Zde v roce 1957 skončila její pozemská pouť. My se ale vrátíme na začátek, tam, kde se začal psát onen podivuhodný životní příběh. Stojím před rodným domem Aničky Tomanové. Nyní zde žije rodina Luxova. Já jsem neteř Aničky, můj táta byl její bratr. Vyrůstali tady v tom domě, který jsme teďka zdědili a bydlíme tady my. Anna Bohuslava Tomanová se narodila 8. listopadu 1907 v Pastvinách pod Orlickými horami
jako nejstarší dítě rodičům Bernardovi a Aně Tomanovým. Už jako čtyřleté děvčátko při sledování požáru sousedního stavení utrpěla úraz a jehož následkem bylo postupné ochrnutí. Říká se, že se dívala na ten požár z okna a že jako dostala šok, snad spadla z té lavice, na které stála, a snad se jí uhodila nějak a přestala úplně chodit. Pamatuju se, že mě vyprávěli, že za nima jednou přišla na pole, přilezla po čtyřech a to pole bylo, já nevím, asi kilometr daleko, že jo, tak ona po těch cestách na to pole musela dolíst po čtyřech. A takhle se pohybovala i podo mně. Díky náboženské výchově svých zbožných rodičů i kněží z klášterce a okolí však o to víc vynikala v lásce k Bohu a Panně Marii. Velmi hezký vztah měla se svým mladším bratrem Bernardem. Berna, jak mu říkala, již v útlém dětství projevoval zájem stát se knězem. Aničce šlo na 13. rok, když byla operována v pražské nemocnici a po rekonvalescenci v roce 1920 začala pomalu chodit o berlích s bandážemi na nohou. 28. května 1921 prvně přistoupila k svatému přijímání. Páter Morávek jí řekl: Dítě, ty musíš hodně duší zachránit, mnoho budeš trpět a mnoho musíš vykonat. V téže době vážně onemocněl malý Berna. Nemohl se postavit na nohy a nemoc se stále zhoršovala. Anička se za bratrovo zdraví hodně modlila. Jednou vyslechla poznámku strýce: Mají jednoho mrzáka, nemají dosti, budou mít druhého. Tato slova Aničku tak ranila, že se odhodlala k velké oběti. Při návštěvě kostela, do kterého již byla schopna o berlích dojít, nabídla Bohu, že vezme bratrovi nemoci na sebe. Vnímala Ježíšův hlas: Bývala by ses načisto uzdravila, ale když chceš, bude zdrav Bernard, zachrání mnoho duší. Vyslyšena byla okamžitě, jako by to na ní hodil. Začala si klepat a nedokázala vstát. Z kostela ji už museli vyvést. Druhý den ráno měl Bernard nohy zdravé, ale Anička už nemohla vstát ani se najíst. Tehdy pětiletý Bernard k ní přišel, zalí kolem krku a povídá: Ando, nebreč, až budu farářem, vezmu tě k sobě. V roce 1928 vzali rodiče Aničku na horu Matky Boží do Králík, aby pozdravili Pannu Marii jako královnu Orlických hor, aby se povzbudili k horlivému křesťanskému životu a aby jí svěřovali své starosti i radosti. Na pěší pouť se vydali v 5 hodin ráno. Aničku vezli na dřevěném vozíčku. Anička ve svých vzpomínkách uvedla: Nebe bylo modré, na východě probleskovalo slunce a zlatilo vrcholky stromů. Ptáčkové se probouzely ze spánku a perly rosy jako granáty se skvěly v záři vycházejícího slunce na větvích stromů. Má duše jásala a děkovala Bohu, že mi dopřál tu milost, že spatřím krásný chrám mariánský v Králíkách. Cesta na Hedeč je únavná a dlouhá. Vede kopcovitým terénem. Ani dnes se nemusí obejít bez potíží. Tomanovi dorazili pěšky ke klášteru o 1:30 odpoledne. Uvnitř bylo na 500 Slováků v krojích. Anička vzpomíná: Po mši svaté jsem prosila božského spasitele, aby Bernouš měl u oltáře útočiště hříšníků mši svatou, že chci za to trpěti, aby dosáhl vytouženého cíle.
Byl čas k návratu. U kláštera nasedl otec k Aničce do dřevěného vozíčku a jeli z kopce dolů. Roku 1929 bydlela Anička v Čermné. 8. září na svátek narození Panny Marie viděla prvně matičku, jak nazývala Pannu Marii. Anička vzpomíná. Dítě, dej mi srdce své a já ti splním vše. Já se jí ptala, jak ti mám dát srdce a kdo jsi? Maria řekla. Já jsem neposkvrněné početí a chci, abys celý život nabídla bílému králi jako smír za čisté svaté kněžství. Budeš trpět mnoho, ale výměnou za to ti dám hodně duševní radosti. Matičko, dočkám se, až Bernard bude vysvěcen? Dočkáš, dítě mé. Ode dneška mne budeš vidět každý den. Anička dále vzpomíná. Na svátek Krista Krále jsem poprvé viděla Ježíška a ucítila jsem jeho bolesti na rukou a nohou a u srdce. Neb se mne dotkl svýma rukama a řekl mi. Budeš trpět pro jméno mé, odměnou ti dám radost věčnou. Od té doby vidím Ježíše každý den. Aničce to nějaký čas nikdo nevěřil a byla pomlouvána. Ona nás měla strašně ráda a byla děsně ráda, když jsme u ní byli, když jsme si s ní mohli povídat, když jsme si k ní vlezli pod peřinu a jako ona měla prostě takovou tu jednoduchou duši, dětskou, s kterou prostě došla až do té dospělosti. Po těch primicích se u ní objevily stigmata. Když jí právě bratr přines Ježíška, jak ona říkala. Svědectví sestry Bohuslavy Černochové, která vypomáhala v rodině Tomanových. Mezi primicí pátera Bernarda 4.6.1944 a svátkem Božského srdce Páně 16.6.1944 jsem přišla k Tomanovým připravit Aninku k svatému přijímání. Když jsem přišla blíž k posteli, Aninka mi řekla. Podívej, jaké se mi udělaly fleky, tady a tady. Namáhala se ukázat rány na rukou, nohou, na levém boku, na čele a na pravém rameni. Nebyla jsem nikým informována, o co se jedná, ale vnitřně jsem to nějak pochopila. Ucítila jsem zde blízkost Boží, ale to tak tiše a jakoby znamení, že toto trpící dítě je Bohem zvlášť vyvolené a milované. Tyto krvácející rány, které se už dříve projevily u řady křesťanských svědců, připomínají utrpení Ježíše Krista. Z výzkumu vyplývá, že stigmata dostávají pouze osoby v extázi. Předchází jim a provází je silné tělesné a duševní utrpení, které tyto osoby připodobňuje ukřižovanému Ježíši. V tradičním učení o stigmatech je uváděno, že pravá stigmata se objevují u svatých osob v místech Kristových ran. Nedají se léčit ani nehnisají, ačkoliv jsou to rány otevřené a léta vystavené vzduchu. Příležitostně se náhle a dokonale zahojí, přičemž zjizvená tkáň je stejně pružná a pevná jako okolní kůže. Stigmata pravidelně krvácejí, o některých svátcích Pána Ježíše nebo Panny Marie, někdy taky v pátek a dotyční si ani nemusí být vědom toho, že je příslušný svátek právě slaven. Stigmata dostávají jen lidé, kteří vynikají v lásce, pokoře a poslušnosti k Bohu. Počínajíc s Františkem z Assisi, který zemřel roku 1226 a pokračujíc dále dějinami směrem k současnosti, bylo zaznamenáno, včetně novodobých osobností, jako svatý Pius Pietrelčiny, celkem asi 250 jednotlivců s pravými stigmaty.
Anička Tomanová podle četných svědectví měla všechny příznaky a průvodní jevy pravé stigmatizace. To jsme tam jenom byli taky v pátek, tak měla rusení tady té hlavy od těch trnů, že kapala krev. No ale potom ty ruce měla být zarudlé na bok, to jsem se nedívají, to jsem to nebyl jako možný. Prožívala i tu bolest. Dokonce i takový to, jako by se dalo říct, jako bičování, jo? Takový cukání, jako by někdo byl. Ve stejnou dobu přivedl kyšperecký farář Schreiber k Aničce doktorku K***ovou, která jí měla pomoci od bolestí a nemoci. Zdravotní stav Aničky se po pravidelných návštěvách lékařky rapidně zhoršil. Nikdo dlouho netušil, že tato žena s lékařským titulem Aničku obelhávala a krutě týrala. Stalo se to, že ona ji začala zneužívat a začala ji týrat takovým způsobem podivným, že do ní vkládala nějaké věci, nějaké špendlíky a pecky. Díky obětavosti pana Vychytila a pana Fogla z Letohradu byla doktorka přistižena přímo při činu a vykázána z domu Tomanových. Koncem června se vracíme do Klášterce nad Orlicí. Na zdejší faře se máme sejít s předsedou sdružení Anny Bohuslavy Tomanové, panem Petrem Vlasatým. Sdružení Anny Bohuslavy Tomanové bylo založeno na jaře roku 2012 se souhlasem a požehnáním královéhradeckého biskupa monsignora Jana Vokála. A cílem tohoto sdružení je shromažďovat lidi, kteří jsou přátelé Aničky Tomanové, jak vyplývá z toho názvu, modlí se k ní a chtějí být jednak informováni o tom, co se kolem ní děje i tady v Klášterci, a potom také chtějí být vlastně iniciátory toho budoucího beatifikačního procesu. Zároveň vlastně se členstvím v tomto sdružení ztotožňují s úmysly, za které Anička trpěla, to znamená posvěcení kněží, kněžská povolání, obnova rodin, našeho národa a mládeže. Toto sdružení vlastně navazuje na činnosti, které probíhaly neoficiální cestou v rámci klášterecké farnosti, kdy vždycky, když je nějaké výročí v souvislosti s životem a smrtí Aničky, tak se scházíme u jejího hrobu k modlitbám. Jde především o výročí Aničina narození v listopadu, potom úmrtí na konci března, výročí stigmatizace, což je vlastně většinou vychází na druhý víkend v červnu, a potom Aničin svátek na památku svaté Anny 26. července. Takové hlavní datum je právě druhý víkend v červnu, v sobotu, kdy se celé sdružení a všichni příznivci setkávají tady v Klášterci a je zde celodenní program zahájený mší svatou ve zdejším kostele a pobožností na hřbitově a potom odpolední duchovní program v místní Sokolovně. V rámci letošního červnového setkání v roce 2014 byla oficiálně představena kniha Chudobka z Orlických hor, která vlastně je Aničním životopisem, řekl bych, že zatím asi nejpodrobnějším. Je uveden zde kolektiv autorů, nicméně lví podíl na tom má páter Filip Steiner, který je zároveň spirituálem sdružení. Jelikož tento kněz trpí amyotrofickou laterální sklerózou, to znamená, že jeho komunikace je vlastně omezena na mrkání očima, tak nemalá zásluha náleží též jeho asistentce, paní Jaromíře Machovcové, která text té knihy od něj písmenko po písmenku odezírala a zaznamenávala. Kromě vlastního Aničina životopisu, který z velké části zaznamenal její bratr páter Bernard Toman, tak jsou v knize také osobní svědectví lidí, kteří Aničku znali, a také svědectví těch, kteří vnímali Aničinu pomoc, kterým pomohla buď to ještě za svého života nebo svojí přímluvou po smrti.
A potom na závěr jsou zde také dopisy, které Anička diktovala a které zachycují vlastně její hluboký duchovní život. Takové menší setkání potom probíhá v listopadu, kdy nás většinou je kolem 60-70, tam je mše svatá, pobožnost na hřbitově a potom takové neformální setkání na faře. Všechna tato setkání zajišťuje sdružení a jeho cílem a úkolem je také postarat se o poutníky, kteří sem za Aničkou Tomanovou přijedou, tak poskytnout jim takovéto hmotné zázemí. Takže určitě všechny zveme k návštěvě Aničina hrobu i k návštěvě starobylého kláštereckého kostela, který dýchá naprosto nevšední atmosférou. Anička vynikala v pokoře a lásce k ukřižovanému i k bližním. Sama sebe nepovažovala za nic a s oblibou se nazývala chudobkou Ježíšovou. Vysvětlovala to tím, že obyčejné nenápadné chudobky jsou tak bezvýznamné, že se po nich šlape. Její láska k eucharistickému Ježíši byla jedinečná. Nazývala ho Bílým králem. Dokud mohla, mnoho času prodlévala před svatostánkem. Měla úctu ke kněžím, vnímala jejich požehnání a někdy místo kněze viděla samotného Krista. Když ji navštívil někdo s kněžským svěcením, rozlišila, zda se jedná o biskupa, kněze nebo jáhna, přestože dotyčného neznala a on byl v civilním oděvu. Mezi její charizmata patřilo i rozeznávání posvěcených předmětů a ostatku svědců. Jednou tam za ní přišel někdo, nějaká paní, a chtěla zjistit, že má jakýsi křížek, ale jestli je posvěcený nebo ne. Tak ta maminka její vzala křížek a dávala jí ne ten Anice, který ta paní jakási podávala. A ten nebyl prostě posvěcený. Tak to ona prostě jako dala pryč a myslím, že to jako spadlo na zem, jakoby, ten kříž, ten nebyl posvěcený křížek, nějaký takový kovový. No a potom jí dala ten té paní a tu to přijela a políbila. Čili maminka potom jej věděla, že ten je posvěcený. Čili už takovou měl jakousi sílu a takovou možnost, schopnost poznat, jestli něco je posvěcený nebo ne. Čili to je takové, to nějak velice pěkně míle překvapilo od té Aninky. A začali tam chodit i ty její duchovní vůdci, ty kněží. To pana faráře Šrajbra si pamatuju, toho pana kanovníka Stříže si taky pamatuju. V roce 1946 byla páteru Bernardovi přidělena farnost v obci Koclířov. A byl problém, kdo s ním půjde na tu faru. Tak se rozhodli, že teda dědeček s babičkou a s Aničkou půjdou s ním na faru do Koclířova. Tak se stalo a tím pádem Anička už v těch pastvinách nebyla. Jedeme se podívat do Koclířova, kde Anička bydlela a zda si na její pobyt ve farnosti pamatují. Jsme na místě, kde se po dlouhá desetiletí uctívá svatá Filoména, pana a mučednice, patronka dětí Mariiných, také světového živého růžence. A ve spojení s Aničkou Tomanovou vlastně můžeme říci, víme o tom, jak ji Anička Tomanová uctívala a ráda během svého
pobytu ročního tady v Koclířově na toto místo přicházela a nejvíce se těšila na Bílého krále zde na tomto místě o slavnosti, kdy svatá Filoména, máme ji zde před sebou, byla krásně nazdobená a v procesí nesená také panami, dívkami, místními farnicemi, také zde byly řeholní sestry, kam ona ráda se svého lůžka se dívala a sledovala ten klášterní život, jak je krásně zaznamenáno v jejich vzpomínkách. A já věřím, že i to spojení s Aničkou Tomanovou, přiblížení jejího života v její knize, v deníku, ve vzpomínkách, je pro dnešního člověka velkou výzvou k zastavení, ale také k té odevzdanosti do Božích rukou našeho života, výzva k obrácení, výzva k usmíření i k větší úctě k Eucharistii, jak nás k tomu učí Andulka, a také k modlitbám za naše pastýře, za kněze. A věřím, že v tomto roce jubilejním, který slavíme v naší diecézi, těch 350 let, že to není náhoda, že právě v tomto roce se opravdu tak velmi šíří úcta k Aničce Tomanové, že přichází Jan Maria Vianney, že se modlíme za nová povolání. Tak věřím, že si nějaká vyprosíme i zde z Koclířova, protože v minulosti z Koclířova vzešlo mnoho povolání k zasvěcenému životu i ke kněžství. No a na té faře hospodařila teda babička a tu teda obdivuju, protože tato měla vlastně všechno na sobě. Starost o to, o tu kuchyň farskou, o Aničku, o dědu a vlastně o toho syna, o toho pátera Bernarda. Že? I v Koclířově brala Anička na sebe nemoci druhých, jak lze vyčíst z dochovaných písemných svědectví. S úsměvem vysvětlovala, že cizí nemoci odleží při jednom ležení a že nikdo nic nepozná a konečně, že jí to dovolil zpovědník. A když za ní jezdili lidi, tak většinou to bylo tak, že jí prosili, aby jim pomohla od nějaké nemoci nebo od něčeho takového. A ona si tu nemoc vzala na sebe. Až se babička, teda její maminka, na ní zlobila. Neblázni, to nemůžeš dělat, vždyť nám umřeš. Vždyť nemůžeš přece tu nemoc brát na sebe. Ona jako svý utrpení dávala vždycky za kněze. Roku 1947 byl páter Bernard přeložen z Koclířova do Dubence a spolu s ním se stěhuje i Anička s rodiči. Tak když přišli do toho Dubence, tak tam to ze začátku bylo tak nějak v klidu, ten život na té faře, ale pak se to jaksi rozjelo dost, že tam jezdívali kněží i laici, bych tak řekl, nebo věřící ze všech možných končin světa. Je srpen a my se vydáváme do Dubence. Při natáčení záběru Příchod k faře jsem před brankou výrazně cítila vůni kadidla, které se používá při náboženských obřadech. Zajímavé bylo, že nikdo jiný z týmu nic necítil. Ta vůně nevycházela z žádného konkrétního zdroje. Nezbylo, než přijmout lakonické vysvětlení kameramana, že je to pozdrav od Aničky. Úplně se mi podlomily nohy. Jdu na smluvenou schůzku s panem Paclíkem, majitelem penzionu na faře.
Budovu fary jsme koupili v roce 2008 v dezolátním stavu od hradeckého biskupství s tím, že jsme původní budovu chtěli zachovat a celý objekt přestavět na penzion v dobovém charakteru, tak abychom vědomi si toho, že tou budovou prošla historie a novodobá historie se týkala hlavně Aničky Bohuslavy Tomanové, která prožila část života tady v té místnosti, kde sedíme, kde se odehrály zázraky, o kterých vlastně se nedá ani zapochybovat. Tohodle všeho jsme si vědomí a zachovali jsme celý ráz té budovy v původním stylu, anebo jsme se snažili ten styl doplnit. Při rekonstrukci nebo spuštění provozu jsme se snažili zdokumentovat historii pobytu a života Aničky zde na faře. Pro tuhle příležitost jsme připravili dokumentaci a výstavku dobových fotografií a očitých svědectví na chodbě fary. Se scháním informací o Aničce nám hodně pomohlo sdružení Aničky Bohuslavy Tomanové. Zbytek fotografií a očitých svědectví jsme získali od místních žijících lidí. Tímto bych chtěl pozvat všechny, co věří a chtějí nasát atmosféru místa, kde se udály zázraky, aby přijeli, můžou zde přespat, řekneme jim všechno, co víme, mohou si tady přečíst všechny informace, co jsme získali a sami se přesvědčit, že duch Aničky stále žije a je v těchto prostorách. Mimo kameru jsme se ptali i na osud Aničiny postele. Dozvěděli jsme se, že zařízení fary bylo natolik zničené, že nezbylo, než je spálit. Byla to pro nás ta nejhorší zpráva. Je možné, že taková relikvie skončila v plamenech? Nakonec se nás paní Paclíková zeptala na datum premiéry filmu o Aničce. Řekla jsem jí, že premiéra bude 8. listopadu. Ale to má Anička narozeniny, odvětila paní Paclíková. Jsme v šoku. Potom přichází euforie. K tomu není co dodat. Dubenecký kostel je bohužel dlouhodobě nevyužívaný. Jen díky paní Paclíkové, která od starosty obce vypůjčila klíče, jsme měli možnost do něj nahlédnout a pořídit videozáznam. Na Aničku si vzpomínám jako dítě. Jezdili jsme k ním na prázdniny se staršíma sourozencema. Vyváděli jsme tam různé lumpárny, honili jsme se a tak různě. A vždycky nás napomenula, ale vždycky byla laskavá. Udělala nám na čele křížek a všechno bylo odpuštěno. Z těch kněží, kteří tam jezdili třeba do toho Dubence, páter Svatoš, to byl dominikán a někdy v tom Dubenci ona vstoupila do třetího řádu svatého Dominika a stala se dominikánkou. A těch lidí tam jezdilo moc. To, když jsme tam přijeli a byli tam 2-3, tak to bylo málo kdy, ale vždycky tam bylo hodně lidí. Teď druhá věc, která na mě taky zapůsobila pěkně, bylo to, že když
byla zmínka o Terezii Neumannové, ne Neumannová, že se vykládala tady, že Terezie zemřela. A teď ona upadla do extaze a teď jsme slyšeli, jak si mezi sebou vypráví, na konadálku, tak bez telefonu, samozřejmě. Tož tady říkají Teresko, že si umřela, tak to bylo jasné, že nezemřela. Tak mi taky nás to tak trošku jako posílilo v tom, že ta Anička není něco takového jako vykonstruovaného nebo něco takového nepravdivého. Tak jsme tomu věřili všichni. A ono to byla pravda. Modlila se i za vás, za nějaké vaše záležitosti? Víte, my jsme tam vždycky jeli a říkali jsme si, za toto budem prosit, za toto budem prosit. A když jsme přišli k Aničce, nevyslovili jsme slovo. Nikdy jsme neměli tu odvahu, aby jsme jí to řekli. A když jsme odjížděli a loučili se s ní, tak ona nám řekla, nebojte se, všecko bude v pořádku. To znamená, že ona ty vaše prosby a potřeby vlastně znala, i když jste o nich nemluvili. No. Ok, co otce také fascinovalo, bylo Aničina schopnost se vydat z toho jejího fyzického těla a cestovat, takzvaně cestovat s nimi. A vzpomínám si na jednu příhodu, kdy přijela návštěva k Aničce a Anička, jak vešli, tak je varovala. Říká, ten černej si s vámi hrál, běžte se podívat ven, na auto. Kolo se vám upadne. A tak návštěva šla, zkoumala a u kola 3 šrouby byly odšroubované už. Takže skutečně by to nebylo dopadlo dobře. Jak je uvedeno v jednom svědectví, které sesbíral někdejší dlouholetý klášterecký farář páter Halík, Anička bolestně nesla důsledky komunistické nadvlády 50. let. Své utrpení obětovala za svobodu církve, potlačovaných řeholí a kněží. Nejvíce v době, kdy mnozí kolaborovali s komunismem takzvaném mírovém hnutí katolického duchovenstva. Před generálním vikářem Královéhradecké diecéze, který z pověření biskupa Mořice Píchy vyšetřoval její případ, řekla: obětuji své utrpení za čisté svaté kněžství a celý český národ a potom za to, aby v neděli nehučely továrny, aby lidé místo kombajnu a traktorů měli v neděli v rukou růženec, a aby našim dětem nebylo bráno náboženství. První moje setkání s Aničkou bylo proto, že jsem byl dost nemocný a tatínek s maminkou požádali pana Vychytila, jestli bychom nezajeli k Aničce. No, představoval jsem si, že teda jedeme jako do nějakého dalšího špitálu a místo toho jsme vstoupili do omšelej fary v Dubenci. Bylo mě asi 7 roku, no tak ta představa najednou skončila. Místo bílej ordinace a sestřiček jsem viděl nemocnou paní s krupějma krve na čele, obvázané ruce. Pavlíku Stanislavé, jen se mě neboj, pojď ke mně blíž, uvidíš, že budeme přátelé. Vzala mě za ruce. Ten její úsměv a láska z ní přímo vyzařovala. Byl jsem z toho celý pryč. A místo strachu jsem dostal úžasnou takovou nějakou odvahu jí dát pusu a být si obrovský kamarád. A že brala na sebe utrpení a problémy jiných lidí. A můj bratr, tenkrát mu mohlo být tak 8, 9, 10 roků, to jako nevím přesně, dostal zánět slepého střeva. Ten zánět nebyl diagnozovaný včas,
Takže když ho odvezli do nemocnice, bylo to provalené a bylo ve velmi vážném stavu. A otec samozřejmě jel za Aničkou si postěžovat a Anička mu řekla, neboj se, Pepo, bude to dobré. A pak Anička velmi vážně onemocněla a bratr se velmi rychle uzdravil. Když jsem tam jednou byla, jí bylo tak strašně špatně. Byla celá modrá. Nevěděli jsme už si s ní rady, že tam někdo byl, já už nevím kdo. Tak potom jsem říkala, běžte zavolat pana faráře. Tak on přišel, vzal svěcenou vodu, pokropil ji a Anička se probrala a byla veselá v pořádku. Na jaře roku 1953 nesla Anička nejtěžší kříž. Umírá její maminka. Nejenže tyto duše byly 45 let tak spřízněné, že se od sebe téměř neodlučovali, ale vyvstává otázka, kdo Aničce nahradí tak obětavou a láskyplnou péči. Dlouho se nedařilo najít vhodnou osobu, která by o Aničku pečovala. V roce 1954 se domácnosti na Dubenecké faře a péče o Aničku ujímá Vlasta Prelová, která Aničce doslouží až do smrti. Téhož roku se Anička podrobuje operaci břišních nádorů. Na rozdíl od ošetřujícího lékaře zná dopředu jejich přesný počet. Dva dny po návratu z Dubence jsme se dozvěděli, že Aničin kříž, tedy její postel, na které Anička tolik trpěla, je na jedné půdě v nedaleké obci od nás. Podle výpovědi paní domácí ji tam před státní bezpečností uschoval pan Vychytil, který Tomanovým pomáhal a byl Aničce celoživotní oporou. Hele, tady, pojďte sem, tady to je. Tady je Aničina postel. Byla tu ukrytá téměř 60 let. Bohužel po návratu domů jsme zjistili, že postel objevená na půdě se neshoduje s postelí Aničky z dobových fotografií. Později jsme se na půdu vrátili ještě jednou a nalezli jsme dalších 5 složených postelí. Dodnes se nám nepodařilo určit, které lůžko patřilo Aničce. Možná rozluštění záhady čeká na někoho jiného. Závěr Aniččina života stručně shrnuje Marie Roudenská. Poslední 4 léta svého života procházela přímo kalvářským utrpením. Čím dále, tím více se podobala trpícímu spasiteli, až do naprosté opuštěnosti na nemocničním lůžku, kde umírá na úsvitu posledního pátku měsíce 29. března 1957 v době bílých květů 1. jara, jak si předpověděla. A děda za ní odešel v červnu. Po Aničce nám tady zbylo akorát tenhle křížek, co jsem zdědila po tatínkovi, a růženec, který jsem věnovala teda nejstarší dceři, která je teďka v řádě. A jinak jenom vzpomínky. Tento růženec je dar Aničky mému tatínkovi.
Pohřeb jí přinesl oslavení mezi věřícími. Přišlo 16 kněží, mnoho družiček a lidí ze všech končin republiky. Komu jako jí budou kdy po rekviem zpívat Bože, chválíme tebe? Lidé se jí dotýkali památkami a sami byli dotčeni. Jedna z družiček, Marta Kubíčková, vzpomíná. Šli jsme stát čestnou stráž Krakvy. Bylo tam mnoho lidí. Ti líbali a dotýkali si oni růžence a různé předměty. Já jsem si netroufala jí políbit, protože jsem se s ní neznala, dokud byla živá. Ale osmělila jsem se a pohleděla jsem jí po ruce. Ale ta ruka byla krásně vláčná, měkká. Vůbec nebyla studená jako jiní mrtví, které jsem znala. Já jsem chodila zpívat i na pohřby od 15 let. Tenkrát byly pohřby z domu smutku. Rakve byly otevřené, ale u Aničky to bylo úplně jiné. Bylo tam mnoho květin a věnce, ale tam byla jenom vůně. Žádná ta těžká vůně jako u jiných zemřelých. Anička měla věneček z chudobiček. Byla v bílých šatech. Stát u její rakve bylo příjemné. Zpívali jsme s velkou chutí, protože jsme věřili, že Anička už je po všech těch bolestech u Pána Ježíše v nebi. Vždyť na svém těle měla rány Pána Ježíše Krista. Jsme se tu dnes shromáždili kolem v tom prostoru, kde ona žila, kde vyrůstala, nedaleko jejího hrobu. Abychom Bohu poděkovali za dar jejího života a za to, že vlastně skrze bližní nám dává poznávat svou lásku a že nás všichni zve, abychom ho následovali. Myslím si, že tato láska a vztah Aničce nás spojuje a zbuzuje v nás nejméně, myslím si, že zapadá tak hodně do toho roku povolání, právě ta touha, prosba o nová a svatá povolání a zároveň nás spojuje s Aničkou, s vámi úcta k Eucharistii. V listopadu končí naše putování za Aničkou Bohuslavou Tomanovou. Naposledy se zastavujeme u hrobu Aničky na hřbitově farního chrámu Nejsvětější Trojice v Klášterci nad Orlicí. I dnes přicházejí k jejímu hrobu věřící, aby ji prosili o přímluvu. Aničin životní příběh donutil mnohé přemýšlet o její oběti i našich dosavadních životech. Balíme a nakládáme videotechniku. Natáčení nás obohatilo o poznání, které zůstávalo dlouhá léta skryto. Auto má sice stále stejně rezaté blatníky jako v květnu, ale naše duše jsou na tom o poznání líp. Cítíme, že tam nahoře máme v Aničce velkou přímluvkyni. Její přítomnost a pomoc jsme pociťovali po celou dobu natáčení. Její maminka by nám nejspíš řekla, to je celá naše Andula. Od smrti Anny Bohuslavy Tomanové nás dělí 57 let. Svět se hodně změnil. Vědecké poznatky, moderní technologie a záplava informací nám ale k hlubšímu pochopení Aničina života nepomohou. Jsme vzdělaní, zkušení, protřelí světem, ale přesto stále jako malé děti. Možná právě proto bychom si měli místo diskuzí o stigmatech a aničinných vizionářských schopnostech položit jinou otázku. Odkud brala sílu, v co věřila a kam vlastně směřovala tato neobyčejná žena?